Zdravím vás tady Fartite. Tenhle, už ani nevím kolikátý rozbalovací koutek je speciální. A to rovnou v několika směrech. Jednak je to vůbec poprvé, co natáčím video s nějakou indispozicí tělesnou. Do toho, pokud teda do toho nepočítám rýmu nebo takovýhle věci, protože to nějak jako neřeším. Ale jak už jsem avizoval v několika předchozích videích, jsem o zub chudší. Taková vložka pro masochisty, nebolelo to a nebolí to, takže máte smůlu, nebudete se mi posmívat v komentářích. A při zákroku to nebolelo proto, protože jsem měl lokálku, což mělo tu nevýhodu, že jsem potom 5 hodin mluvil jako úplný idiot, stylem Niši, pěším tě, jak se máš. A potom jsem do sebe narval 2 ibalginy, takže to taky nebolo, jenom přiznávám, trošku v noci to bolelo, no ale tak jako to se dalo přežít, teď mám v sobě mimochodem taky 1 ibalgin. No a za druhé je tenhle koutek speciální z toho důvodu, že vůbec poprvé rozbaluju něco jiného než hru pro počítače, jak jste si jistě už stihli přečíst sami, je to pro Xbox 360, Tigeru spíš je i Tour 13, kde na přebalu je překvapivě Tiger, který z nich to asi je, soutěž, který z těchto 2 golfistů je Tiger Woods. U závěrka končí před 20 sekundama, takže bohužel nikdo se nevyhrál. Samozřejmě jeho kolega je Rory McIlroy, současná jednička. Mimochodem tady ten lesknoucí se frajerový štítek, který asi moc není vidět na té kameře, je to, že to dostalo oficiální licenci od PGA Tour. To znamená, překvapí, když je na tom Tiger Woods, tak je to oficiální. A jinak mimochodem, samozřejmě můžete to hrát i s Kinectem, jenže pro někoho jako já, kdo nemá Kinect, tak bohužel přijde o ten lepší zážitek s Kinectem. Což když jsem viděl ten Kinectový trailer, kde se ten frajer neustále tupě culil a potom se tam tak tupě radoval se svojí rodinou, tak nevím, jestli bych to chtěl hrát na Kinectu. Nicméně z druhé strany, no s Kinectem budete švíhat jako profesionálové, vohou. A co je podstatný, je, že tam je Masters, samozřejmě, který startuje už zítra. Pozor, jsem napumpovaný energií, zítra startuje Masters. Potom samozřejmě nějaký ten jejich nový mod Tiger's Legacy, kde v podstatě prožijete celou kariéru s Tigerem Woodsem od toho, jak tady vidíte na tom obrázku, si švíhal doma na dvorku. Nebo a patoval a tak dále. A potom ještě nějaký Online Country Clubs, co ze mě vypadlo, Online Country Clubs, což bude nějaká zajímavá multiplora. Create your own country club, then compete against. Takže v podstatě je nějaký multiplayerový mod, kde soutěžíte s ostatníma klanama v podstatě, i když jsou to kluby. No a co se týče vnitřku, tak samozřejmě, samozřejmě CD disk, teda CD, CD, to asi maximálně tak na starém Xboxu, ale klasický DVDčko, doufáme po tím. No snad ne. Jestli to vůbec vyndám, tyjo. Mimochodem je zajímavý, že obaly pro Xbox 360 mají takový zelený přebal. Že furt se drží té stylizace, všechno zelený u Xboxu. Tohle to má hodnocení 0, to můžete hrát od 0 roku, už když vylezete po porodu, tak si můžete zahrát Tiger Woods, PGA Tour 13 a samozřejmě na Kinectu, že jo, jak jinak. Budete třeba v inkubátoru, nebo bez inkubátoru budete šívat jako profesionál s Kinectem. No a jelikož to vydává EA, tak nečekejte žádný super tlustý manuály. Je to v podstatě jenom tady takováhle malá knížička, kde se dozvíte o tom, že tady máte nějaké důležité zdravotní varování při hraní videoher, který nikoho z nás nezajímá. Co je to Xbox Live, potřebujete pomoc, zavolejte nám na samozřejmě určitě placenou linku. No ne. Nějaký playing Kinect safely, prázdná stránka a nazdar. A tady samozřejmě další specialita EA, nějaký ten jejich season ticket. Abych měl nějaký prémiový výhody za FIFU, Madden, NFL. Samozřejmě my všichni v Evropě sledujeme americký fotbal a potom Tiger Woods PGA Tour. A samozřejmě z druhé strany je online PES, takže vám ho neukážu z logických důvodů. Než bych vám nevěřil, určitě byste to nikdo nevyužili, ale tak přeci jenom. No a to je pro dnešní rozbalací koutek už všechno. Jediné, co jsem vás ochudil, je teda ten online PS a ještě potom tady na boku bylo takový, tady přes ten otvírací slot,
když to tak nazvu, byl nějaký přelep, který označil jako, že ano, je to autentické, ještě to nikdo nerozbalil, bla, bla, bla. A to je teda, jak už jsem říkal, všechno. Uvidíme, jestli se vrhnu, jestli natočím třeba playthrough Tigerovy historie, nebo třeba kariéry, nevím. Pochybuju, že se mezi vámi najde tolik golfových fanoušků. Ale tak zkuste dát vědět do komentářů a když tak se těším na shledanou.